občané, dovolte mi, abych vás všechny přivítal zde v Bílém potoku na slavnostním otevření zrekonstruovaného památníku obětem první světové války. Ne všichni památníky obětem první světové války se dochovaly až do současnosti. Celá řada památníků obětem první světové války byla v českém pohraničí po skončení druhé světové války díky německému původu zničena nebo v lepším případě odstraněna. Na velké většině z nich se byla odstraněna jména padlých německých občanů. Památník obětem první světové války v Bílém potoku je jedním z mála, který se dochoval v původní podobě. 17. června 2016 byl památník obětem první světové války v Bílém potoku prohlášen Ministerstvem kultury jako kulturní památka. Důvodem opravy tohoto památníku stávajícího válečného hrobu z roku 1922 bylo jeho značné narušení klimatickými a mechanickými vlivy. Cílem projektu byla celková oprava zanedbaného hrobového místa při zachování maximální autentičnosti díla, které připomíná významnou událost v historii obce Bílý potok. Památník vytvořil sochař Engelbert Kapsch v roce 1922 a věnoval jej obci Bílý potok jako pietní místo k uctění památky padlých a nezvěstných 42 občanů obce Bílý potok a osady Hamberg v první světové válce. Jména všech těchto občanů jsou vytesána na tomto památníku. Velké poděkování prosím vás patří Ministerstvu obrany za dotaci, kterou poskytlo na opravu tohoto památníku, a to ve výši 787 tisíc korun a zbylých necelých 200 tisíc korun bylo financováno z rozpočtu města Javorní. Na samotné realizaci se podíleli. Návrh a samotnou restaurátorskou práci provedl pan magistr umění Jan Gajda, akademický sochař a restaurátor. Návrh stavebních prací provedla projekční a inženýrská kancelář Tundia pod vedením pana inženýra Jana Lapčíka. Obnovu a osazení kovaných součástí pomníku provedla firma umělecko-kovářská dílna magistr umění Jan Křížek. Tvorba základů a usazení pomníků provedla firma pana Jiřího Sudce a terénní úpravy, které ještě nejsou úplně dokončeny, provedla a bude provádět provádět zaměstnanci města Javorní. Já všem těmto, kteří se zúčastnili rekonstrukce tohoto památníku, samozřejmě děkuji, ale úplně největší podíl na rekonstrukci tohoto památníku má pan inženýr Faruška, radní města, který se pokoušel o dotaci dvakrát, což nebývá úplně normální ve světě, až tak v České republice. Na druhý pokus se to podařilo a město Javorní získalo dotaci, takže proto proběhla rekonstrukce této památky, tohoto památníku. A tímto předávám slovo panu radnímu Faruškovi, který určitě k tomu sdělí ještě blížší informace. Tak ještě, ale já bych jenom tak trošičku krátkosti zrekapituloval takovou tu posloupnost. V roce 2009 jako občan jsem navrhl bývalému vedení, že by mohl být opraven tento pomník, že ministerstvo obrany jako dá dotace. Rada města tehdy řekla, když jsem přišel s námětem, že mi dává plnou moc, abych kolem toho začal pracovat. Tak jsem začal kolem toho, jak se říká, pracovat na tom a zjistil jsem evidenci památek na okrese Jeseník, vojenských hrobů a takových pamětních míst, že tento pomník vůbec není evidován. Pracovníci tehdy jeseníckého úřadu dokonce mi řekli, že to byly 14 dní a že tu žádný pomník jako nestojí. Takže nakonec uznali, že to
stojí s paní Pulkrtovou na památkovém ústavu a panem Vyrovkou, to je z okresního archivu, jsme všechno připravili, tak aby mohl být ten pomník zaevidován, to znamená, aby dostal číslo, byl proveden popis toho pomníku, tu charakteristiku a tak dále. Right.